Vítejte a hezkou neděli vám všem. Amnestijní absurdity. Patří mezi ně i odůvodnění novoroční amnestie samotným prezidentem Václavem Klausem, který odkazuje na judikaturu Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku. Ten kritizoval Českou republiku za délku soudního řízení a tím se dostáváme k jednomu z paradoxů amnestie. Tady jsou fakta. Judikatura, kterou se prezident zaštiťuje, pochází z poloviny roku 2003, tedy z doby, kdy se Václav Klaus stal hlavou státu. Jde o restituční spor bratří Hartmanových. Příběh začal u českých soudů v první polovině 90. let. Kdo byl tehdy předsedou vlády? Václav Klaus. K největším průtahům, které Štrasburský tribunál kritizoval, docházelo u Městského soudu v Praze v době, kdy do jeho čela usedl Jan Sváček, muž, kterého Václav Klaus navrhl jako kandidáta na soudce Ústavního soudu. Odůvodněním amnestie si Václav Klaus střelil gol do vlastní branky. Nejen o tom bude řeč v následujících minutách. A o jakých tématech se po dnešních otázkách začne mluvit? První důsledky novoroční amnestie. Zatím 60 deliktů evidují policisté u lidí, kteří opustili věznice na základě amnestie. Jde nejen o přestupky, ale i o trestné činy. Podle posledních údajů opustí vězení na základě novoroční amnestie přibližně 6 000 lidí. Spor o ústavnost některých částí amnestie. Část senátorů zvažuje podání ústavní stížnosti na druhý článek amnestie. Ten se týká zastavení trestního stíhání. Podle některých senátorů i advokátů zasáhla amnestie do základních lidských práv obětí trestných činů ekonomické povahy. Je to pošlapání práva na spravedlivý proces třeba těch dalších účastníků řízení, to znamená poškození. Těch, kteří v tom řízení čekají, až bude vyřknut rozsudek, že jim náleží náhrada škody. A oni teď díky té amnestii tu náhradu škody nemůžou vlastně vysoudit. Senátoři zvažují kvůli Klausově amnestii i o veřejném slyšení v horní parlamentní komoře. Pracující důchodci pod drobnohledem. Česká správa sociálního zabezpečení vyhoví pracujícím penzistům, kteří si včas požádali o pozastavení výplaty penze za 1. leden či na pár dalších dní. Jestli to udělali kvůli zachování slevy na dani z příjmu, úřad zkoumat nehodlá. Jde prý o pravomoc finančních úřadů. Slovo amnestie se stalo nejfrekventovanějším slovem prvních dní nového roku, roku 2013, když prezident Václav Klaus citované slovo použil na nový rok ve svém posledním novoročním projevu, bylo málo komu jasné, jaký povyk se strhne. Největší kritiku sklízí rozsah amnestie, tedy její druhý článek, který se týká zastavení trestních stíhání. Vážení spoluobčané, dnes uplynulo 20 let od chvíle, kdy se na mapě světa objevila samostatná Česká republika. Dovolte mi, abych před zakončením svého projevu oznámil, že jsem se rozhodl při příležitosti tohoto výročí vyhlásit dílčí amnestii, která vstoupí v platnost 2. ledna. Klausovu novoroční amnestii automaticky podepsal premiér Petr Nečas. Čeho se chystá využít levicová opozice v poslanecké sněmovně? Už v úterý začne poslanecký klub ČSSD sbírat podpisy pro svolání mimořádné schůze dolní parlamentní komory s jedním jediným návrhem bodu programu. Vyslovení nedůvěry vládě premiéra Petra Nečase. Pozvání do otázek přijali ministr financí, první místopředseda TOP 09 Miroslav Kalousek a předseda České strany sociálně demokratické Bohuslav Sobotka. Pánové, vítejte po čase v otázkách. Hezké dobré poledne. Hezkou neděli, děkuji za pozvání. Dobrý den. Začněme u vás, pane předsedo Sobotko. Neměla by sociální demokracie na místo té mimořádné schůze poslanecké sněmovny k hlasování o nedůvěře vládě přijít spíš s návrhem změny ústavy na omezení rozsahu amnestie či upravení amnestie jako institutu? Já se domnívám, že se to nevylučuje. To, co ovšem je teď aktuální, je vyvození odpovědnosti z toho kroku, který učinil předseda vlády, protože amnestii nemohl nikdy samostatně vyhlásit prezident republiky bez toho, aniž by ji odsouhlasil premiér. Premiéra. To možná námitka, že v ústavní tradici je, že automaticky premiér podepisuje. V ústavní tradici to je, ale z ústavy nevyplývá povinnost předsedy vlády automaticky podepsat takovýto návrh. A kdyby premiér Nečas vyjádřil svůj nesouhlas, tak by pan prezident nikdy amnestii v této podobě vyhlásit nemohl. Podle naší ústavy v okamžiku, kdy premiér připojí svůj podpis,
tak za amnestii odpovídá celá vláda. To znamená, je tady jasná ústavní odpovědnost celé Nečasovy vlády a proto je tady na místě hlasování o nedůvěře Nečasově vládě. My, není to tedy zástupný problém, pokud se podíváme na to, že s největší pravděpodobností bude mít Česká republika do týdne či do tří týdnů nového prezidenta republiky, takže hned nový prezident republiky, byť slyšíme sliby, že nebudou kandidáti využívat amnestii, tak může udělit další amnestii a budeme ve stejném problému. Tak my jsme především, pokud je o individuální abolice, to znamená individuální zastavování trestního stíhání, prosadili jako sociální demokraté novelu ústavy v souvislosti se zavedením přímé volby prezidenta republiky, to znamená, je tam ona kontrasignace, ale to, co je strašně důležité, je, aby v tom okamžiku, kdy premiér má možnost kontrasignovat, tak aby skutečně vykonával odpovědně tuto ústavní pravomoc a nevykonal ji takovým způsobem ostudně, jako to předvedl premiér Nečas. My se domníváme, že je na místě v situaci, kdy vláda rozhodnutím premiéra umožnila amnestii v celé řadě závažných trestních kauz, které se týkají hospodářské trestné činnosti, tak abychom hlasovali o vyjádření nedůvěry Nečasově vládě. A pak jsme samozřejmě připraveni vést debatu o možných změnách ústavy v budoucnosti. Přijdou tedy ty návrhy změny ústavy týkající se úpravy rozsahu amnestií? My se tomu jako sociální demokraté rozhodně nebráníme. Tohle byl... Já se vás ptám, jestli přijde. Tohle je podle mého názoru exemplární příklad selhání. Jak prezidenta republiky, tak předsedy vlády. Asi nikdo z nás si nedokázal ještě na konci loňského roku představit, že by amnestia mohla mít tuto nepřijatelnou pobuřující podobu, protože ta podoba amnestie podkopává elementární důvěru občanů v principy demokratického právního státu a konec konců rozsah nesouhlasu veřejnosti, který zaznamenáváme v těch posledních dnech, evidentně dokládá, že toto politické téma bude a ať budeme chtít nebo nebudeme chtít, tak se k těmu jednotlivé politické strany budou muset postavit. To znamená, já chci iniciovat schůzi naší právní komise sociální demokracie a chceme se touto věcí na půdě sociální demokracie zabývat, tak abychom si vyjasnili náš postoj v budoucí podobě amnestie v ústavě, zda ji tady budeme chtít zachovat, nebo zda ji budeme chtít nějakým způsobem omezit, aby se například nemohla týkat abolice, to znamená zastavování trestního stíhání tam, kde ještě nedošlo k pravomocnému rozhodnutí soudu. Tam já vidím největší problém, který v tuto chvíli existuje a konec konců ten je také nejvíce kritizován na té současné amnestii. To, že tady byli zvýhodněni lidé, kteří se podíleli na tunelování, na velkých podvodech, na rozkrádání bank, investičních fondů, družstevní záložen, to je ten největší problém, který vidíme. Pane ministře, TOP 09 dala najevo v polovině týdne svým usnesením, že od té amnestie jejího způsobu vyhlášení i provedení dáváte ruce pryč. Přesto ústavní odpovědnost vlády, v jejím čele je premiér, který tu věc podepsal. K tomu já bych se rád vyjádřil, protože možná, že já si myslím, že i sociální demokracie to ví a že to jenom účelově používá. Já, nejenom já, ale celá TOP 09 pochopitelně s rozsahem té amnestie nesouhlasí, je opravdu pobuřující, je nešťastná, nemělo se to stát. Stalo se? Na druhou stranu... Nesete za to odpovědnost? Na druhou stranu musíme, zvlášť ti, kteří mají doktorát z práv, aby tedy měli tu ústavu číst v její logice. To rozhodnutí o amnestii je rozhodnutí prezidenta republiky a kontrasignace premiéra a odpovědnost vlády. Tam není odpovědnost za důsledky toho rozhodnutí, které dělá prezident, ale je tam odpovědnost za provedení tohoto rozhodnutí. Prezident republiky má své rozhodovací pravomoci, ale nemá aparát, který by jeho rozhodnutí mohl uvést v život. Proto odpovídá vláda. Tedy premiér podepisuje, kontrasignuje, že vláda je schopna to provést a jakkoliv drtivá většina z nás s tím hluboce nesouhlasí, tak zase musíte uznat, že ten státní aparát fungoval na základě rozhodnutí hlavy státu naprosto přesně. To ale znamená, očekával vláda, bych, že někdo skoriguje z toho státního aparátu i samotné znění té amnestie. Tam je nejkritizovanější ten článek 2 té amnestie. Měl jste možnost o tom mluvit s premiérem? Já jsem neměl o tom možnost mluvit v podstatě s nikým. Ani s panem premiérem, ani s panem ministrem spravedlnosti, protože jsme se o tom dozvěděli drtivá většina členů vlády až z novoročního projevu. Vláda je odpovědná poslanecké sněmovně a je jí odpovědná jako celek. Nemůže být odpovědná poslanecké sněmovně za rozhodnutí, které neučinila.
o věci, o které nejednala a které je v rozhodovací pravomoci prezidenta republiky. Pan doktor Sobotka to samozřejmě ví, pouze se mu hodí, vzhledem k tomu, že opozice nemá žádné konstruktivní alternativy, tak poměrně dětinsky nachází útoky na vládu za něco, za co ta vláda nemůže odpovídat. Promiňte, pane ministře, dětinský útok, protože podle premiéra Petra Nečase i ministerstva spravedlnosti nemá předseda vlády jinou šanci, než amnestii vyhlašovanou hlavou státu podepsat. Nad způsobem vyhlášení a přípravy amnestie se podivuje například advokátka Hana Marvanová. Tady jsou její slova z rozhovoru pro dnešní otázky. Myslím, že je samozřejmě standardní, že amnestie se vyhlašuje nečekaně, tak aby se na to někdo nemohl připravit, ale co mi připadá nejhorší, že o tom nevěděla vláda. Přitom vláda z ústavy je odpovědná za vyhlášení amnestie jako celek. A tady jsme se dozvěděli, že o tom věděl jenom premiér a ministr spravedlnosti. Myslím, že tady byla závažná chyba, že ta amnestie byla podepsána vlastně za zády ostatních členů vlády, kteří za to ale také nesou odpovědnost podle ústavy. Dodává v rozhovoru pro otázky advokátka Hana Marvanová. Jenom, že ne za vyhlášení, ale za provedení. V tom se paní doktorka trochu mýlí. Ale to provedení je klíčové i pro firmy se státní účastí nebo státní firmy. Například Deník Mladá fronta dnes referoval, že mezi velkými ekonomickými kauzami, které můžou být kvůli amnestii zastaveny, jsou i machinace kolem státní firmy Čepro. Státní společnost se zabývá distribucí, obchodem s ropnými produkty a tato firma Čepro může přijít o bezmála 3 miliardy korun, alespoň podle páteční Mladé fronty dnes, pokud by amnestovaní obvinění požádali zpátky o nejasné pohledávky. Připouštíte, že může být poškozen ekonomický zájem státu, tudíž to není dětinská věc, jak tady narážíte na předsedu Sobotku? Ne, prosím vás, dětinské je vyvolávat kvůli tomu hlasování o nedůvěře vládě. Dětinské není se pohoršovat nad tímto rozsahem amnestie, to znovu opakuji, mě to vadí úplně stejně, jako to vadí všem mým kolegům v TOP 09 a myslím si, že to vadí celé řadě lidí. Prostě pokládám to za nešťastné, jsem hluboce přesvědčen, že se to nemělo stát a vadí mi nejenom ty takzvané tunelářské kauzy, ale upřímně řečeno vadí mi i ten obrovský rozsah ekonomické zájmy těch státu ostatních a poškození kriminálních trestních činů. Máte po těch několika dnech analýzu? Ne, nemáme a upřímně řečeno ani nemůžeme mít. Zatím nikdo neví, jakých kauz se to skutečně týká, pokud vyjde najevo, že dojde k některým dopadům na majetkové účasti státu, tak se tím samozřejmě budeme zabývat, budeme to analyzovat, učiníme příslušné právní kroky, ale teď je příliš předčasné říct, že něco takového vůbec může být, teď je to jenom ve fázi spekulace, ale budeme to samozřejmě podrobně monitorovat. Co k té věci řeknete ve středu na zasedání vlády, protože se tou amnestí bez sporu budete zabývat? A nebylo by dobré, když jste byli jako členové vlády obejiti premiérem a jste za tu amnestii obecně jako vláda kritizováni, tak abyste vystoupili z vládní koalice kvůli tomu? Já znovu opakuji. Vystupovat z vládní koalice můžeme tehdy, máme-li pocit, že nemůžeme dokončit práci, kterou jsme slíbili svým voličům, práci, která je v programovém prohlášení vlády. Vystupovat z vlády a rezignovat na práci, která je před námi proto, že premiér kontrasignoval rozhodnutí prezidenta republiky a zavázal se tak, že vláda tu amnestii provede. Opakuji, vláda jako celek nemůže být odpovědná za důsledky té amnestie, za její rozsah. Ta je odpovědná za to, že to rozhodnutí prezidenta republiky bude provedeno. Co tedy řeknete vy to rozhodně nevidím jako důvod k tomu, abychom vystupovali z vládní koalice, že se tím vláda nepochybně bude muset zabývat, že na té vládě každý z nás vznese své argumenty, o tom nepochybuji, ale to udělám až na vládě, jak jistě pochopíte, to nebudu říkat teď ve studiu. Jinak řekl jsem už hned po 1. lednu, že já osobně se domnívám, že do moderní demokracie patří institut individuálních milostí
ale že do ní nepatří institut plošných amnestí. Takže tam já bych si také přál, kdyby ta diskuze probíhala a kdybychom hledali nějakou rozumnou úpravu ústavy, ale nechtěl bych to dělat bezprostředně pod návalem emocí nad tímto nešťastným rozhodnutím. Jak byste se, myslím si, že ta diskuze zachoval, kdybyste byl ministrem financí a váš premiér podepsal takovou amnestii? Já si myslím, že každý ministr, který současně kritizuje tuto amnestii a současně je členem této vlády, má možnost z vlády odejít. Já myslím, že všichni cítíme, jak je to kličkování TOP 09 trapné. Všichni cítíme, jak je ten postoj pokrytecký. Na jedné straně se TOP 09 distancuje od podoby amnestie, říká, že ona s ní nesouhlasí. Na druhou stranu všichni její ministři zůstávají ve vládě. Všichni poslanci TOP 09 chtějí tuto vládu podporovat. Já si myslím, že Karel Schwarzenberg v prvních hodinách dokonce tu amnestii pochválil. Já si myslím, že i z tohoto hlediska je velmi důležité, aby se na půdě poslanecké sněmovny odehrálo hlasování o vyjádření nedůvěry vládě, prostě proto, aby všichni poslanci, kteří nesouhlasí s touto podobou amnestie, měli možnost se od ní veřejně transparentně distancovat právě při tom hlasování, které bude skutečně na jediné téma. Myslíte si, že spolupodpisu předsedy vlády pod tuto nepřijatelnou podobu amnestie? Myslíte si, že může mimořádná schůze poslanecké sněmovny objasnit veřejnosti, jak technicky ta amnestie vznikala, jestli s ministerstvem spravedlnosti byl konzultován ten text, protože podle informací Otázek byl i sám ministr spravedlnosti Pavel Blažek překvapen z rozsahu té amnestie, ale protože je loajální k premiérovi i k prezidentovi, tak ji hájí. Byť s ním údajně byl několik týdnů před vyhlášením amnestie konzultován ten text, který byl úplně jiný než pak samotný rozsah amnestie. Je možné, aby toto zodpověděla mimořádná schůze poslanecké sněmovny, jak to vlastně bylo? Já v to pevně doufám, protože my, kdybychom jako opozice svolali pouze mimořádnou schůzi sněmovny, na které by se nehlasovalo o vyjádření nedůvěry vládě, tak by koaliční poslanci mohli neschválit program takovéto schůze a k žádné debatě by nedošlo. My máme vlastně jako opozice jedinou možnost, jak nezabránit diskuzi na toto téma na půdě poslanecké sněmovny, a to je vyvolat právě hlasování o vyjádření nedůvěry vládě. A v situaci, kdy desítky tisíc lidí podepisují petice proti amnestii, tak si myslím, že je zcela na místě, aby toto téma řešila poslanecká sněmovna. Jsme v parlamentní demokracii, vláda odpovídá poslanecké sněmovně a poslanecká sněmovna se tímto tématem musí zabývat. A nás samozřejmě bude zajímat role premiéra v celé této věci, role ministra spravedlnosti v celé této věci. Pan premiér mlčí, my jsme od něj neslyšeli jediný argument. A ty argumenty, které jsme slyšeli od ministra spravedlnosti nebo spolupracovníků prezidenta Klause, se ukázaly jako lživé. Oni se odvolávají u té abolice, která se týká závažných hospodářských trestních kauz, tak se odvolávají na neexistující precedentní rozsudky Evropského soudního dvora pro lidská práva. Přitom... Promiňte, k tomu se dostaneme. Já doufám, že se k tomu dostaneme. Ano, prostě ta amnestie je krajně podezřelá, opírá se o lživé argumenty a pro nás bude velmi důležité, aby premiér ve sněmovně jasně zdůvodnil, proč připojil svůj podpis. Udělat to nemusel, bylo to jeho svobodné rozhodnutí. Já bych docela rád zareagoval, na co to tady zaznělo. Za prvé, Karel Schwarzenberg přivítal amnestii jako takovou, protože se domníval, že bude mít asi takový rozsah jako na Slovensku. On sám pak byl šokován a pohoršen tím rozsahem a jsem si naprosto jist, že Karel Schwarzenberg sám takovouhle amnestii nikdy nepodepíše. Za druhé, kdybych měl převzít... On kandiduje na premiéra. Ne, jako prezident. Prezident ji vyhlašuje, premiér podepisuje. No, vyhlašuje tím, že ji podepíše. Ano. Takže Karel Schwarzenberg takovou amnestii nikdy nevyhlásí. To, co říkal pan předseda Sobotka k odpovědnosti vlády jako celku nebo každého ministra za to rozhodnutí premiéra. Pane předsedo, kdybych měl převzít tuhle vaši logiku, tak se musím vrátit do doby, kdy poslanecká sněmovna hlasovala o nedůvěře vládě Stanislava Grosse pro finanční machinace, kterých se Stanislav Gross nepochybně dopouštěl. A kdy vy jako jeho první místopředseda a člen té vlády jste Stanislava Grosse hájil, hlasoval jste pro důvěru jeho vládě. Já vám to nevyčítám, ale možná bych se... Úplně něco jiného. Prosím, dneska, když mi do řeči, já jsem vám... Pane redaktore, nezlobte se, já jsem... vláda nevyhlásila. Pane redaktore, promiňte, já jsem panu předsedovi také neskákal do řeči a vždy mluví velmi dlouho, já bych to velmi rád dopovídal. Ne, mluvím o logice, že každý ministr je odpovědný za krok svého premiéra. Vy jste se přihlásil ke svému premiérovi, vy jste jeho vládu bránil. Kdybych přijal
vaší logiku, kterou vy uvádíte ve smyslu k amnestii, tak jste odpovědný za všechny finanční machinace Stanislava Grosse, jako někdo, kdo ho tenkrát bránil. A to prosím pěkně proti vám je Petr Nečas hoden svatořečení, protože ten neudělal nic jiného, než jenom potvrdil prezidentu republiky, že jeho vláda bude schopná technicky promiňte, provést amnestii. Pane ministře, pojďme k tomu neexistujícímu rozsudku a k judikatuře soudu pro lidská práva, na níž prezidentská kancelář i sám prezident odkazuje. Polistopadové amnestie v číslech. Václav Klaus udělil amnestii tedy zhruba 6 000 vězňů. Jeho předchůdce Václav Havel udělil amnestii celkem třikrát. Nejrozsáhlejší na začátku cesty k demokracii v roce 1990. Tehdy opustilo brány vězení na území Československa 23 000 lidí. V samotné České republice šlo o 15 000 lidí. V roce 1993 se amnestie týkala 130 vězňů a v roce 1998 asi tisícovky. Současná amnestie prezidenta Václava Klause znamená svobodu pro zhruba 6 000 vězňů, jak jsem říkal úvodu, ovšem celkem se dotkne podle ministerstva spravedlnosti 10 000 lidí. Část senátorů zvažuje podání ústavní stížnosti na druhý článek amnestie. Ten se týká zastavení trestního stíhání. Podle některých senátorů a advokátů zasáhla ta amnestie do základních lidských práv obětí trestných činů ekonomické povahy. Tady jsou slovo advokátky Hany Marvanové. Jestliže tedy prezident tady šmahem automaticky ve všech takových případech u nejzávažnější hospodářské kriminality to amnestoval, tedy zastavil trestní stíhání a někdy těsně před vynesením pravomocného rozsudku, tak je to pošlapání práva na spravedlivý proces třeba těch dalších účastníků řízení, to znamená poškozený. Těch, kteří v tom řízení čekají, až bude vyřknut rozsudek, že jim náleží náhrada škody. A oni teď díky té amnestii tu náhradu škody nemůžou vlastně vysoudit. A představa, že se toho budou domáhat v civilním řízení, je naprosto iluzorní. Vysvětluje advokátka Hana Marvanová v rozhovoru pro otázky. Václav Klaus ve čtvrtečním vydání deníku MF dnes odůvodnil svoji amnestii i odkazem právě na judikaturu Evropského soudu pro lidská práva, která považuje za nepřiměřenou délku řízení přesahující dobu 6 let. Cituji, tento časový úsek jsem si já v žádném případě nevymyslel. Zdál se mi krátký a proto jsem do textu amnestie místo čísla 6 dal svým vlastním rozhodnutím číslo 8, prohlásil doslova Václav Klaus v rozhovoru pro MF dnes. Pozvání do otázek přijal advokát Milan Hulík, který vysoudil u Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku průlomový rozsudek. Vítejte v otázkách. Hezky dobrý den. Dobrý den. Dodám, že ten první rozsudek vůči České republice, kterým prezident Václav Klaus argumentuje asi s největší pravděpodobností, tedy zastavení případů vlekoucích se 8 let, tak vy jste ho vysoudil před 10 lety, v roce 2003. Ano. Co kdybych vám před těmi 10 lety řekl, že se stane ten rozsudek jedním z hlavních argumentů pro vyhlášení tak široce pojaté amnestie? No tak bych tomu samozřejmě nemohl věřit, protože především musím říct, že ten rozsudek byl vynesen v civilním řízení, v občanskoprávním a neměl tedy vůbec co dělat s trestním řízením. On ten zmíněný rozsudek padl v civilním sporu bratří Hartmanových, kteří se od první poloviny 90. let domáhali restitučních nároků. Kdo nejvíc protahoval ten soudní spor? Štrasburský soud tu 6-měsíční lhutu určil jako porušení práva na spravedlivý proces hlavně proto, že k největšímu zpoždění v tomto řízení došlo u Městského soudu v Praze, který vyřizoval mé odvolání proti rozsudku obvodního soudu pro Prahu 4 4 roky. 4 roky trvalo Městskému soudu v Praze, než rozhodl o odvolání. V kterém to bylo roce, kdy jste podával odvolání k Městskému soudu? Odvolání jsem podal v roce 1999 a rozhodnuto bylo až v roce 2003. V té době se ujímal vedení Městského soudu v Praze Jan Sváček. Městský soud v Praze byl tedy hlavním viníkem a hlavním terčem kritiky Evropského soudu ano, pro lidská. Ano, a dokonce já jsem tam ještě před jednáním jednal s předsedou toho Senátu Evropského soudu, který se mě výslovně dotazoval, jestli skutečně rozhodoval Městský soud 4 roky o celkem jednoduchém odvolání o vydání nemovitosti a když jsem mu to potvrdil, tak to prohlásil za neuvěřitelný. Na tu kauzu bratří Hartmanových pak se odvolávají další judikáty a
tam historicky poprvé v souvislosti s Českou republikou právě padla ta šestiletá lhůta. Vás jako advokáta, který stojí za tím prvním průlomovým rozsudkem, se dotklo, že ho prezident i jeho spolupracovníci lživě vykládají. Údajně připravujete společně s některými senátory a advokáty stížnost k ústavnímu soudu na protiústavnost článku 2. To je pravda, tu už jsem začal psát, ale na tu vaši otázku, co se mě teda nejvíc dotklo, mě se to dotklo proto, protože skutečně to se netýká trestního řízení, protože naopak v trestním řízení Evropský soud pro lidská práva judikoval, že sebevětší délka trestního řízení nemůže být důvodem k jeho zastavení. Na čem bude ta ústavní stížnost, kterou se pisujete, postavena? Bude postavena na porušení práva rovnosti, to znamená na porušení především práva těch poškozených občanů, protože kteří se už nikdy nemůžou domoci svých nároků vzhledem k tomu, že pokud je budou muset uplatnit a nic jiného jim nezbývá v civilním řízení, tak jejich nároky po uplynutí tříleté promlčecí lhůty jsou již promlčeny. A já bych chtěl zdůraznit, že jako z hlediska historického, že to je poprvé od bělohorských konfiskací, kdy nakradený majetek zůstane tedy pachatelům, zlodějům, zatímco ti, kteří byli poškozeni, kterým byl ten majetek odcizen, tak se už nikdy nebudou domoci jeho navrácení nebo aspoň nějakého odškodnění. Vyložil jsem si správně, že když je amnestie zveřejňována ve sbírce zákonu jako obecní právní předpis, tak vycházíte z toho, že vlastně může zasahovat do těch majetkových práv obětí trestných činů a prezident jí pošlapali právo obětí na spravedlivý proces? Ano, přesně tak. Na tom bude ta ústavní stížnost postavena? Na tom bude ústavní stížnost založena. Kdy budete tu zmiňovanou ústavní stížnost proti článku 2 Klausovy amnestie mít sepsanou? Já už jsem ji začal psát včera večer. Myslím si, že ten koncept dokončím dnes odpoledne, pak to budeme s kolegyní doktorkou Marvanovou konzultovat a v pondělí, v úterý by to mohlo být hotové. S tím, že ji předáte senátorům, části senátorů, ano, kteří o to mají zájem. Děkuji dalšímu z toho otázek, kterým byl advokát Milan Hulík. Pane předsedo Sobotko, za jak relevantní považujete možnost té ústavní stížnosti, aby byl zrušen ten nejspornější článek 2 a je možné, že by si tu ústavní stížnost osvojili i senátoři z ČSSD? Já se domnívám, že je možné, že tady skutečně došlo u některých obětí trestné činnosti. Jedná se o ty tunelářské kauzy k tomu, že byla omezena jejich práva na spravedlivý proces, že vlastně v tom civilním řízení, na které je odkazují například experti Hradu, nebudou mít vůbec možnost, aby dosáhli náhrady škody. To znamená, tady skutečně oni se ocitnou v jakémsi začarovaném kruhu právě díky rozhodnutí prezidenta republiky a premiéra o amnestii u některých těchto závažných trestných činů. Tady si myslím, že ten argument skutečně může být relevantní a my o tom nepochybně na půdě našeho senátorského klubu povedeme debatu. Jsou totiž dvě možnosti. První možností je, aby tuto stížnost podala některá z konkrétních obětí, do jejichž práv bylo zasaženo, to znamená, byla tady poškozená práva garantovaná listinou základních práv a svobod na spravedlivý proces. To je jedna z možností a druhou z možností je, že by tuto stížnost podala skupina senátorů. Miroslave Kalousku, mohli by si to osvojit i senátoři, kteří jsou ve vašem senátním klubu? Já to vůbec nevylučuji, byť se netroufám za ně mluvit. Ano, prostě tohle i práva poškozených v tomhle případě. A to zase není jenom v těch velkých tunelářských kauzách, to je třeba i při těch, jak se říká, těch malých čorkách. Tam také byl někdo vykraden a někdo poškozen. Pobuřující je nejenom rozsah té amnestie, pobuřující je podle mého názoru také ta argumentace, kterou jsem zatím slyšel. Tady jste slyšel, že to byl civilní spor, navíc restituce, která začala... Pokud by měl být někdo zproštěn nebo méně potrestán za příliš dlouhý průběh trestního stíhání, tak to prostě musí být posuzováno individuálně. Na to nelze dát jakoukoliv plošnou, jakýkoliv plošný model. To za prvé, za druhé, také není pravda, že se to týkalo především prvotrestanců. Prostě zatím ta argumentace, která hájila rozsah amnestie, byla, když to řeknu velmi, velmi slušně, tak byla hodně nepřesná. A když byste to řekl neslušně? Tak nepravdivá. Nepravdivá. Ale já mluvím slušně, to znamená, říkám, byla velmi, velmi, velmi nepřesná. Pane ministře, ještě mi řekněte, když tedy
vy nebudete hlasovat pro vyslovení nedůvěry vládě. Předstoupí vláda sama, protože skrze amnestii se zapomnělo na to, že vláda je nekompletní, že jste tady před několika týdny označoval za malostranské drby a drby z malostranských kaváren to, že dojde k prohození ministerstev, nakonec k tomu došlo. Tak obrana... tam těch drbů bylo daleko víc, pane redaktore. Ale velká část těch toho, co označujete za drby, tak se stala skutečností. Předstoupí vláda sama před poslaneckou sněmovnu s hlasováním o vyslovení důvěry vládě, když budete měnit a revidovat koaliční smlouvu, pokud to platí, protože na to se úplně zapomněl. Já upřímně řečeno k tomu nevidím důvod. Pokud se tak většina kolegů rozhodne, tak ano, já k tomu důvod nevidím. Jenom chci znovu opakovat. Vůbec nevidím jako bagatelní problém toto, tuto amnestii. Myslím si, že to je velký, že to je tragédie, že se to nemělo stát. Nicméně vinit z toho vládu a vyvolávat kvůli tomu hlasování o nedůvěře vládě je naprosto mimoběžný proces, který nechápe ústavu a je to jenom účelový zástupný problém pro opoziční divadlo, které nemá pro veřejnost vlastní alternativu, kterou jí může nabídnout. To není nic jiného. Záleží, jestli vy máte alternativu v podobě nového, respektive staronové koaliční smlouvy, protože jste ji měli mít jako koalice hotovou do konce roku. Teď vláda je i není. Karolina Pík odchází i neodchází. Vláda vládne, má většinu v poslanecké sněmovně. Jak velkou? Existence. Poslední hlasování ukázalo, že bezpečných 101, bezpečných 101 je většina, která nebyla vždycky zvykem posledních 20 let v České republice. Kdy budete mít tedy tu staronovou koaliční smlouvu? A koaliční smlouva není koaliční smlouva. Samozřejmě, že budou-li ty strany spolu pokračovat, což záleží především na lidem. Já se domnívám, že budou pokračovat a koaliční smlouva bude dopsána. Koaliční smlouva není naprosto nezbytným instrumentem pro to, aby vláda mohla vládnout. Proto je důležitá důvěra poslanecké sněmovny, kterou vláda má, a naplňování programového prohlášení vlády. Koaliční smlouva je jenom interní dokument mezi těmi politickými stranami a není 100% nezbytná pro samotné vládnutí. Bohuslav Sobotka. Tak já myslím, že je zřejmé, že vláda v tuto chvíli přežívá už jenom díky podpoře přeběhlíků a nezařazených poslanců, kteří se ze všeho nejvíce bojí nových voleb do poslanecké sněmovny, protože už nemají žádnou šanci na to, aby kdykoliv příště do poslanecké sněmovny byli zvoleni. Čím se směřujete s tím, že jakýkoliv pokus o smrtnutí vlády to je realita, šanci na úspěch? To je realita, kterou my jsme viděli před Vánocemi v poslanecké sněmovně, když se hlasovali návrhy zákonů týkající se církevních restitucí a další. Mezitím vláda prošla, vládní koalice prošla další krizí, pokud šlo o ty šachy a nekompetentní zásahy do vedení ministerstva obrany. Takže tady uvidíme, v jakém stavu koalice přijde na hlasování poslanecké sněmovně o vyjádření nedůvěry vládě. Pan ministr samozřejmě dobře ví, že v našem ústavním systému nelze oddělit osobu premiéra od vlády jako takové. A jestliže premiér učinil závažnou chybu tím, že spolupodepsal tuto nepřijatelnou podobu amnestie, tak my musíme hlasovat o nedůvěře vládě jako takové. Nemůžeme samostatně navrhnout hlasování o nedůvěře premiérovi. Kdybychom to mohli učinit, tak bychom pravděpodobně i tuto variantu zvažovali. A jenom ještě jedna důležitá poznámka k tomu, co tady bylo předtím řečeno o těch možných žalobách, o té stížnosti k ústavnímu soudu. Jestliže totiž ústavní soud uzná to, že tady došlo k poškození některých občanů v těchto kauzách, kde bylo amnestií zastaveno trestní řízení, pak tady se také objeví možnost, aby tito lidé vymáhali finanční prostředky po státu. A mohlo by to paradoxně znamenat, že v důsledku této amnestie, místo toho, aby ty škody zaplatili tuneláři na základě rozhodnutí soudu, tak je bude muset platit stát díky této neuvážené a chybné amnestii. To si myslím, že riziko, které tady do budoucna bude existovat pro veřejné rozpočty. Víte, co je možná škoda? Možná je škoda, že kvůli té skutečně nešťastné amnestii zapadly i některé další pasáže projevu prezidenta republiky, například o opozici neschopné dávat jakékoliv konstruktivní alternativy a návrhy. Opozice bohužel, a mě to docela mrzí, zatím u nás funguje způsobem, zase prší, může za to vláda. To je přesně tenhle způsob. Já myslím, že... Ano, amnestie je nešťastná. Stalo se něco, co se opravdu stát nemělo. Vyvolávat kvůli tomu hlasování o nedůvěře vládě je sice právo opozice, ale totální nesmysl. Já myslím, že alternativa je absolutně jasná. Mít v čele země vládu, která nikdy nebude souhlasit s takovouto ostudnou podobou amnestie. To je jasná alternativa, kterou nabízí sociální demokracie.
Kdo šetří, má nejen za tři. Pořekadlo, které platí v našich zeměpisných šířkách beze zbytku. Nečasův kabinet se snaží přesvědčit nás, daňové poplatníky, že šetří, kde se dá. Loňský státní rozpočet skončil podle ministerstva financí lépe, než se čekalo. Schodek činil minus 101 miliardu korun. Přitom se počítalo se 105 miliardovým schodkem. Na tento rok je naplánovaný schodek státního rozpočtu ve výši 100 miliard korun. Šéf státní pokladny Miroslav Kalousek tvrdí, že šetří, kde se dá. Pracujícím důchodcům vadí, že i na nich stát od ledna šetří. Rozhodli se proto ve velkém obcházet zákon. Snaží se nepřijít o slevu na dani z příjmů. Část pracujících penzistů proto požádala o pozastavení výplaty starobního důchodu. Je potřeba přerušit důchod na 1. ledna a od 2. si ho nechat zase vyplácet, aby 1. ledna sem ten důchod nepobíral. Zákon totiž říká, že daňová sleva na poplatníka pro pracující důchodce, která může být za rok až 25 tisíc korun, se ruší u toho, kdo k 1. lednu pobírá starobní důchod. Ten, kdo důchod k tomuto datu nepobírá, má na slevu nárok. Rozhodl jsem se k tomu proto, že nechci věnovat panu Kalouskovi ani korunu zbytečných peněz. Lidé, kteří si důchod takto přerušili, ale můžou mít za rok, až podají daňové přiznání, problémy. Daňová správa totiž hodlá prověřovat, zda si pobírání důchodu nepřerušili účelově. Můžou dostat samozřejmě pokutu, můžou dostat úrok z prodlení. Hrozí tak, že by dopláceli slevu, kterou uplatnili z pohledu daňové správy neoprávněně. Jak vysoké můžou být pokuty, zatím není jasné. Pracujících důchodců je v České republice 80 tisíc. Víc než 25 tisíc z nich si důchod přerušilo. Konečné číslo ale může být vyšší. Další žádosti totiž přišly poštou. Pokud žádosti budou správně vyplněny a budou všechno splňovat to, co mají, Česká správa je přijme a vyhoví jim. Přerušení důchodu ale nemusí být definitivní. Ti, kdo si rozmyslí, že chtějí svou žádost změnit nebo ji úplně zrušit, můžou tak učinit do 30 dnů od chvíle, kdy jim přijde vyrozumění od úřadů. Ministr financí Miroslav Kalousek ve čtvrtek konstatoval, že mu je za pracující důchodce, kteří kvůli obejití zákona požádali o pozastavení výplaty starobního důchodu, cituji, trochu úzko. Co mají, pane ministře, dělat ti pracující důchodci, kteří je řečeno vašimi slovy, kterým je trochu úzko, možná trochu víc úzko z toho, jak vznikají zákony, a proto je obcházejí vys tento příběh? Podívejte se. Tohle nebude posuzovat ministr financí. To bude ale posuzovat... vy těm lidem vyhrožujete tím, že ne, já jim vůbec nevyhrožuji. Já jsem je naopak varoval, říkal jsem jim, že je mi za ně trochu úzko. Že účelové obcházení zákona, ať už jakéhokoliv, úkony, které vznikly obcházením zákona, jsou prostě neplatné. Nevím, nikdo z nás neví, proč si někdo pozastavil důchod v lednu, třeba si ho pozastavil na půl roku, na rok, pak to bude správa pravděpodobně posuzovat jinak. Ale pokud to opravdu někdo pozastavil k 1. lednu, jenom na ten jeden den, a pak si to nechal zase vyplácet, tak to udělal úplně to samé, jako kdybych já si na 1. ledna půjčil dítě, uplatnil slevu na dani na dítě a pak to dítě zase vrátil, ale tu slevu na dani čerpal. Je to prostě účelové obcházení zákona, úmyslné. Úmyslné krácení daně a daňová správa, když to bude posuzovat jako úmyslné krácení daně, no tak to jako taky úmyslné krácení daně bude postihovat. Tady vám účelově vznikají zákony, kdy do zákona o platech soudců koaliční poslanec dá pozměňovací návrh, kterým odmítne zdanění náhrad. Co ti lidé mají jiného dělat, než účelově obcházet zákony, když vidí, jak vy politici zákony tvoříte, tedy účelově? Tak dáváte mi za příklad pozměňující návrh, který mi vadil a proti kterému jsem velmi důrazně hlasoval. Ale prosím, ano, samozřejmě, že když se tvoří zákony, tak se tam někdy stává, že vznikají účelové paragrafy, protože nějaká skupina poslanců, nějaká politická strana se toho domohla. Nicméně v okamžiku, kdy se ten zákon stane platnou součástí právního řádu, tak platí. Byť s ním nemusím souhlasit, musím ho respektovat a jediná možnost je zákon změnit. Nemohu ho účelově obcházet. Účelové obcházení zákona je neplatné
jako neplatné je posuzováno se všemi důsledky, které to pro ty lidi bude mít. Účelově vznikat v rámci pozměňovacích iniciativ poslanců, ale nemůžou být účelově obcházeny. Víte, říct, že zákony účelově vznikají, je definice, které nerozumím. Každý zákon vzniká za nějakým účelem. No podívejte se na zákon o fotovoltaice. Ta většina pak pro něj prostě hlasuje, já s tím zákonem nemusím souhlasit, ale musím ho respektovat, protože to je součást demokratického systému. Nemohu říct, tento zákon vznikl účelově. Pan předseda Sobotka si tam na poslední chvíli, nebo Kalousek si tam na poslední chvíli něco účelově. To je právě výhoda tvůrců zákona, vás jako zákonodárců, že do zákona se mohou narvat věci, které poškozují stát. Ale to je mandát každého poslance, jeho odpovědnost. A reakce na to může být pouze taková, že ty zákony se budou měnit, pokud jsou špatné a někdo posoudí, že poškodili stát. Nemůže na ně být reakce taková, že ty zákony ignoruji nebo obchází. Kdybyste si, Bohuslave Sobotko, kdybyste byl ministrem financí, tak jak byste si poradil s těmi penzisty, pracujícími penzisty, kteří takto účelově se odhlásili ze starobního důchodu a pak se zase přihlásí? Tak mě jenom mrzí, že si možná někdo na ministerstvu financí dříve nevšiml toho, že už další dobu před koncem roku daňoví poradci a různé servery, které se orientují na daňové a finanční poradenství, začaly nabízet tuto možnost jako zaručený recept na to, aby důchodcům, pracujícím důchodcům zůstala sleva na daní, a možná kdyby ministerstvo financí civilní formou nebo ústřední daňové ředitelství vydalo upozornění v dostatečném předstihu před koncem letošního roku s tím, že toto nebude pardonováno, že to může být vnímáno jako obcházení daňových zákonů, tak by možná nepřišlo ani tolik žádostí na Českou správu sociálního zabezpečení. Teď ta situace bude složitější. Takže já tu věc podcenila daňová správa. Já si myslím, že z části to podcenila daňová správa, měla vydat jasné stanovisko v okamžiku, kdy se masově tyto rady začaly objevovat a je evidentní, že zejména ty žádosti posílají důchodci, kteří využívají služeb daňových poradců. Ale ta situace vůbec nemusela nastat, kdyby tady nebyl chaos v našich daňových zákonech, který se projevuje nejenom tím, že zákony jsou schvalovány na poslední chvíli těsně před koncem roku a je nejistota kolem daňových sazeb. Ale pokud je o tuto slevu na daní pro pracující důchodce, ta byla zavedena od roku 2008, to znamená poprvé ji důchodci mohli uplatnit tuším za rok 2008 a teď se zase ruší po 4 nebo 5 letech. To znamená, to ukazuje na nestabilitu v daňových zákonech a na to, že tady neexistuje na straně vlády nějaká jasná koncepce, jak by se daňová politika v České republice měla. Co s tou slevou na daní pracujících důchodců uděláte vy, pokud budete vládnout? Jednoznačná odpověď. Tak za naší vlády ta sleva uplatňována nebyla. Ona byla zavedena od roku 2008 a posléze ministerstvo financí dostalo k názoru, že udělalo chybu, že ji zrušilo. Já si myslím, že to souvisí s rozpočtovou situací a my to nemáme v tuto chvíli jako prioritu našeho programu, abychom ji zpět do zákona vraceli. To, s čím my počítáme, je koncepční přístup k daňové legislativě. Podle mého názoru není možné během volebního období několikrát změnit názor na takové základní věci, které se týkají velkého množství daňových poplatníků a dostávat je do těchto stresových situací. Ona v Česku na nový rok odstartovala vládní důchodová reforma. Ministerstvo práce a sociálních věcí označuje, cituji, za největší reformu penzí od roku 1989. Konec citátu. Lidé mohou přesměrovat 3% body ze sociálních odvodů do svého spoření u fondu. Zájem o vstup do toho takzvaného druhého pilíře penzijního systému není příliš velký penzijní formy, ale tvrdí, že do druhého pilíře vstoupí nakonec 700 tisíc lidí. Tak klienti se určitě musí v první řadě zorientovat a ten největší nápor očekáváme někdy v květnu, v červnu, na závěr té doby, kdy mohou uzavírat klienti nad 35 let. Vysvětluje v rozhovoru pro Českou televizi Aleš Poklop, jeden z ředitelů penzijních fondů. Ministerstvo financí, Ministerstvo práce a sociálních věcí se chystají za několik dní spustit za peníze daňových poplatníků informační kampaň. Není to tak, pane ministře, že každá informační kampaň ještě odradí zbytek těch, kteří byli ochotni do toho druhého pilíře jít? Já se nedomnívám, je to svobodné rozhodnutí každého člověka. Ten produkt je dobrovolný a je vaše svobodné rozhodnutí, pane redaktore, jestli chcete státu, nebo jak říkal pan Trnka ve vaší relaci, tomu Kalouskovi, platit 28%, anebo mu platit jenom 25%.
a ty 3% si spořit sám pro sebe. Pak to je prostě, přijde nějaký jiný Kalousek. To je prostě vaše rozhodnutí a to rozhodnutí je potřeba respektovat. Promiňte, není už ale zbožné přání, že se do toho systému přihlásí 700 tisíc lidí, protože se ukazuje, že s každým dalším týdnem je o ten druhý pilíř menší a menší zájem. Upřímně řečeno nevím. Můžeme vycházet jenom ze zkušeností v zemích, kde ty druhé pilíře byly zavedeny. Můžeme vycházet ze studie OECD, kterou jsme si nechali zpracovat, která taky pracovala na základě nějakých celosvětových zkušeností a kde předpokládáme nějakou náběhovou křivku, kde během několika let se očekává, že může vstoupit až polovina populace a pro ten první rok počítáme zhruba prostě s 500 000 poplatníků nebo penzijní fondy dokonce počítají až 700 tisíc. Ale to rozhodnutí je dobrovolné. Ekonomie není věda exaktní, je to věda společenská. Prostě ty lidé se rozhodují v nějakém prostředí a na základě své vlastní úvahy. To znamená, nikdo nemůže přesně říct, kolik jich bude. Nicméně přesto se domnívám, že lidi, kteří budou chtít přece jenom mít, protože důchodový systém je založen na dvou základních principech. Princip solidarity a princip zásluhovosti. A oba dva principy v tom jednom jediném pilíři státním nemůžete dostatečně odehrát. Buď je více zásluhový, pak je méně solidární, nebo je hodně solidární, pak tam není vůbec zásluhový. Proto ta zásluhovost může být odehrána v tom druhém pilíři, kde se hraje výlučně na zásluhovost, a že lidi, kteří budou chtít mít pro svoje příjmy, pro svoji tvořivost, větší důraz na zásluhovost, dávat tomu Kalouskovi jenom 25 a ty 3 si spořit sám pro sebe, těch bude přece jenom dost. Pane předsedo, vy říkáte, že až se stanete vládní stranou, že zrušíte ten druhý pilíř. Chápu to správně, nepůjde se tou slovenskou cestou, která znevýhodňuje ten druhý pilíř a očekává, že lidé se vrátí do toho prvního pilíře, ale půjdete šmahem ke zrušení, je to tak? Nebude to slovenská cesta, chápu to správně. Tak je to naše priorita, samozřejmě to technické řešení zpřesníme v okamžiku, kdy připravíme konkrétní návrhy zákonů a ty těžko můžeme připravit teď v opozici, k tomu potřebujeme odborný aparát jednotlivých ministerstev, ale já myslím, že platí odhodlání sociální demokracie vrátit tyto finanční prostředky zpět do průběžného systému. My pokládáme za rozpočtově absolutně nezodpovědné vyvádět teď peníze z průběžného důchodového systému v okamžiku, kdy tam je deficit, který se pohybuje běžně kolem 40 miliard korun ročně. My budeme muset stabilizovat veřejné rozpočty a k tomu bude také sloužit omezení či zrušení druhého pilíře a upřednostnění jeho úplné zrušení. A pokud je o to, že ta 3% se platí dnes Kalouskovi, no ona se neplatí Kalouskovi, neplatí se ani nějakému anonymnímu státnímu rozpočtu. Ty peníze jdou na výplatu stávajících důchodců, to znamená, platí se našim rodičům a prarodičům, kteří pobírají důchod ze státního rozpočtu a v okamžiku, kdy se ty peníze přesunou na spoření do soukromých fondů, tak pro naše rodiče a prarodiče ty peníze v tom průběžném systému budou chybět. To je ta hlavní výhrada. A druhá výhrada, a proč se domníváme, že ten druhý pilíř nebude ve skutečnosti úspěšný, on se vyplatí jen těm nejbohatším. A pokud se podíváme na to, jak se vybíjí reálné příjmy domácností, v loňském roce klesly výrazně reálné mzdy. Snižují se reálné příjmy domácností. V letošním roce uvidíme, jaká bude inflace, ale dá se očekávat, že reálné příjmy budou minimálně stagnovat, možná mírně poklesnou. Lidé prostě už nemají peníze na to, aby si spořili ve druhém pilíři, zejména tehdy, pokud řada z nich ještě na konci loňského roku navýšila své úspory v rámci toho třetího pilíře, který my pokládáme za logický a který určitě budeme chtít podporovat a rozvíjet. Takže já si myslím, že ten počet účastníků narazí na logické omezení, které vychází z reálné ekonomické situace většiny rodin a většiny domácností, které prostě nemají peníze na to, aby si je spořili do druhého pilíře. Pan předseda se dopouští toho základního omylu, že porovnává dnešní výši důchodu k reálným mzdám a budoucí za 30 let výši důchodů k reálným mzdám. Prostě dnešní generace třicátníků musí zapomenout na to, že z průběžného pilíře může brát, až půjde do důchodu, kolem 40%, což je dnešní relace. Ty důchody z průběžného pilíře budou neskonale menší. Budeme-li chtít mít vůbec nějaké veřejné rozpočty. A v takovém případě je druhý pilíř, který bude časem posilovat,
podle mého názoru naprosto nezbytné. Ale on už ten první pilíř, jak o tom mluvil Bohuslav Sobotka, to jsou jasná čísla, trpí rekordním schodkem. 53 miliard korun, pokud se nemýlím, tak v roce 2012. Když se podíváme na fungování státu jako celku, 4 miliardy korun o tuto částku hospodařil loni státní rozpočet lépe, než předpokládal sněmovnou schválený návrh příjmy státní pokladny za loňský rok. 1 bilion a 51 miliard korun, jak už to sami uvidíte. Je to o 42,5 miliardy méně, než se původně předpokládalo. Meziročně se příjmy zvýšily o necelá 4%. Celkové výdaje pak ministerstvo financí spočítal na 1 bilion a 152 miliardy korun. Meziroční velmi mírný výnos výdajů, ovšem oproti plánu se podařilo ještě uspořit 47 miliard. Státní rozpočet loni poznamenal na nechuť lidí utrácet a nechuť podnikatelů odvádět státu daně. Jak vypadalo inkaso daní v loňském roce? Na to se můžeme podívat. Tolik diskutovaná zvyšovaná daň z přidané hodnoty vybralo se necelých 200 miliard, což je sice meziročně o téměř 8 miliard, tedy 4% víc, ale plán počítal s nárůstem 15,5%, celkově tedy o desetinu méně, než se čekalo. Na spotřebních daních 139 miliard a 600 milionů, o něco méně proti očekávání. Víc než polovinu tvořil výběr daně z pohonných hmot. 47 miliard činí odvody za tabákové výrobky. Jejich zdražení se nejvíc promítlo do celkového skóre. Daň z příjmu právnických osob tají nad očekáváním. A daň z příjmu fyzických osob 92 miliardy 600 milionů lehce nad plánem. Vy jste, pane ministře, ve čtvrtek přiznal, že se vládě podařilo prosadit jistě přitvrzení paušálů u živnostníků, ale stále to považujete za nedostatečné. Do konce funkčního období vlády už to zkoušet nebudete. Já bych jenom velmi rád ještě řekl, co je ten plán, jak jste to porovnávali, to taky i v té naší tiskové zprávě. Ten plán byla ona letní predikce z roku 2011, o které jsme již na podzim, když jsme předkládali návrh státního rozpočtu, říkali, bude to horší. Bohužel se prudce zhoršila makroekonomická prognóza, nevíme o kolik, nezlobte se, schvalte nám rozpočet a my buď přijdeme s novelou, anebo uděláme taková úsporná opatření, pokud to nebude tak hrozné, abychom ten deficit neporušili. Což se také stalo. To znamená, že ten plán nebude takový, nebylo žádné překvapení, kdybychom předložili novelu zákona o státním rozpočtu, tak byl plán splněn. Vzhledem k tomu, že jsme to zvládli vlastními úsporami, vybralo se o 42 miliard méně, než byla ta optimistická nereálná predikce, ale také jsme oproti tomu 47 miliard ušetřili, tak jsme v rozporu se všemi vyhlášeními pana ministra pana předsedy Sobotky a jeho strany, že se nám to rozsype pod rukama a že deficit nedodržíme, tak jsme ho prosím pěkně dodrželi, tak jako dodržíme deficit i v roce 2013. A teď k té otázce. Uvažujete o tom, že byste přesto se pokoušel ještě do konce funkčního období té vlády prosazovat zpřísnění paušálu, byť ODS říká v žádném případě? Ne, prostě chápu politickou realitu. Podívejte se, já se budu vždycky rvát za to, aby živnostník platil menší sociální pojištění než zaměstnanec, protože požívá mnohem menší sociální ochrany, tam je to v pořádku. Daň z příjmu fyzických osob je podle mého názoru univerzální daň. Tu máme platit všichni stejnou, bez ohledu na to, jakou formu podnikáme nebo jsme zaměstnáni. Nicméně je tu prostě politická realita, kdy... Takže už se o to pokoušet nebudete. Kdy mně se podařilo to částečně posunout, nepokládám to za dostatečné, ale zase se trochu o ty živnostníky bojím, že pokud požívají v tuhle chvíli v případě daní některých výhod, nad kterými všichni na světě kroutí hlavou, protože to je jenom v České republice, že to opozice, až se jednou dostane k moci, přežene na tu druhou stranu a začne ničit živnostníky v Čechách. To bych zase opravdu nerad. Pane předsedo Sobotko. Já si myslím, že bude jenom dobře, pokud vláda už nebude předkládat žádné další daňové změny, protože to, co jsme zažívali v těch posledních dvou letech, bylo v zásadě daňový horor. A řadě daňových poplatníků to přineslo nejenom nejistotu, ale také úplně zbytečné výdaje, protože financovali přípravu na něco, co už se potom nikdy nestalo. Takže my bychom vládě doporučovali skutečně, aby už nepřicházela ve zbytku svého mandátu s dalšími návrhy na nějaké daňové změny. A pokud je o zdanění živnostníků, já si myslím, že to musí být předmětem celospolečenské dohody. A my nebudeme prosazovat žádný návrh v této oblasti bez toho, aniž bychom se dohodli na půdě tripartity. Budeme se chtít dohodnout se zaměstnavateli. Budeme se chtít dohodnout s odbory a budeme hledat takové řešení, které bude znamenat určitý společenský konsenzus, protože pokud dojde ke změnám v této oblasti, tak by to měly být změny trvalejší a měly by přežít pokud možno
nejenom ty 4 roky příští vlády, ale i její funkční období. To si opravdu domníváte, že vaše avizované zvýšení daní zhruba o 120 až 160 miliard, protože to avizujete, když říkáte, že chcete zvýšit daňovou kvótu o 3 až 4%, že pro ně můžete najít celospolečenský konsenzus se zaměstnavateli? Já si myslím, to bylo krásné prohlášení. Ale jednu z chyb, kterou dělala Nečasova vláda, ona ji vlastně dělala i Topolánkova vláda, byla, že její takzvané reformy se chystaly jenom v úzkém kruhu expertů vládní koalice a nehledala se širší shoda a už vůbec nebyla nalezena shoda u většiny opatření na půdě tripartity se zaměstnavateli i zástupci zaměstnanců. Já si myslím, že pokud příští vláda chce pokračovat v zodpovědných reformách, které vydrží déle než jedno volební období, tak prostě bude muset v rámci společnosti vést širší dialog a hledat širší shodu i o daňových změnách. No, tak v takovém případě jsem hrozně rád, že se to vaše zvýšení daní neuskuteční, protože prostě zvýšení daní o 160 miliard, ke kterému se chystáte, nemůžete nalézt celospolečenský konsenzus. Byt vámi, tak bych mlčel, protože vy jste tvrdili před volbami, že vůbec nebudete zvyšovat daně. Říkali jste to s panem Nečasem opakovaně ve všech debatách. Nakonec jste udělali přesně pravý opak. Přečtěte si program. Nic takového sociální demokracie říkat nebude. Přečtěte si program TOP 09, pane předsedo, tam je řečeno, že v souvislosti s penzijní reformou, bude-li to nutné, jsme připraveni zvyšovat DPH, nikoli zdaňovat výkon a tvořivost. Ano, strojnásoby DPH. Ne. Pět dní zbývá do historicky první přímé volby prezidenta. Novou hlavu státu, která vystřídá v úřadu Václava Klause, začnou lidé vybírat v pátek a k dispozici mají i sobotu. Přímá volba prezidenta teď v Evropě převládá. Volí se tak třeba ze sousedů v Polsku, na Slovensku i v Rakousku. Občané vybírají prezidenta přímo také ve Francii, v Irsku, Portugalsku, na Ukrajině a v Rusku, nebo ve většině balkánských států. Nepřímo, tedy parlamentně, případně sborem volitelů, vybírají hlavu státu v Německu, v Itálii, v Řecku nebo v Maďarsku. První přímou volbu prezidenta v České republice v pátek neoddálilo ani ostře sledované rozhodnutí ústavního soudu. Dál pokračuje řízení o ústavní stížnosti pana Okamury. To je v tuto chvíli jediné řízení, které ústavní soud vede, pokud jde o prezidentské volby, které jsou plánovány na příští týden. To znamená, to zásadní sdělení je takové, že volby v tom plánovaném termínu příští týden mohou proběhnout. Konstatoval v pátek generální sekretář ústavního soudu Tomáš Langášek. Přímá volba prezidenta, respektive její výsledek, zásadně ovlivní další vývoj české politické scény. Část sociálních demokratů na místo stranického kandidáta senátora stínového ministra spravedlnosti Jiřího Dienstbiera podpořila bývalého předsedu strany Miloše Zemana. Mezi jeho podporovatele patří čestný předseda ČSSD Walter Komárek nebo místopředsedkyně strany Marie Benešová. Počítáte, pane předsedo Sobotko, s tím, že i kvůli této nejednotě v rámci ČSSD nemusí Jiří Dienstbier postoupit do druhého kola, jasná odpověď ano nebo ne? Tak já doufám a snažíme se v sociální demokracii udělat všechno pro to, aby Jiří Dienstbier měl šanci postoupit do druhého kola, protože on je ve skutečnosti jediným legitimním kandidátem levice v této první historické volbě prezidenta republiky. A připouštíte debatu to štěpení vedení sociální demokracie? Víte, sociální demokracie při každé volbě prezidenta absolvuje vnitřní diskuzi, která je velmi dramatická a tato přímá volba samozřejmě není výjimkou. Debatovali jsme před 5 lety, před 10 lety. Co jiného je debatování ve věci přímá podpora čestného předsedy ČSSD a místo předsedkyně strany. Něco jiného je debata a něco jiného je, až se objeví ve čtvrtek Marie Benešová na mítingu Miloše Zemana. Tak já si myslím, že tohle samozřejmě je špatně a pokud sociální demokracie má nést do budoucna vládní odpovědnost, tak musí vystupovat jako jednotná politická strana a konec konců o tom také budou rozhodovat delegáti našeho sjezdu v Ostravě, který bude volit vedení sociální demokracie pro rok 2014, kde nás čekají 4 velmi důležité volby. A já budu proto, abychom na sjezdu v Ostravě zvolili silné a soudržné vedení sociální demokracie. To znamená, že ti, kteří nebyli teď soudržní, tak nemusí být ve vedení. Nebo připouštíte si, že když bude zvolen Miloš Zeman, že ve vedení nebudete vy, protože kteří zradili Miloše Zemana. Já si myslím, že ať už bude zvolen prezidentem kdokoliv, včetně možnosti, že bude zvolen Jiří Dienstbier, tak to neovlivní volbu vedení sociální demokracie na sjezdu, protože sociální demokracie volí své předsedy a své vedení delegáty
A myslím si, že delegáti si nenechají radit od nikoho, ani od prezidenta, ani od bývalých předsedů sociální demokracie. V minulosti to tak vždycky bylo a já si myslím, že to bude taky v Ostravě. On dosluhující prezident Václav Klaus ještě v rámci svých pravomocí a mandátu vybral i dva kandidáty na pozici zástupce veřejného ochránce práv. Bývalou nejvyšší státní zástupkyni Renátu Veseckou a poslance ČSSD Stanislava Křečka. Co říkáte těmto nominacím, pane ministře? Jenom dovolte poznámku k té předchozí diskuzi. Já respektuji, že sociální demokracie prostě názorově pestrá strana a já znám spoustu sociálních demokratů. Nemluvte, kteří... prosím, Společnou diskuzi, já taky nemluvím. Já znám spoustu sociálních demokratů, kteří budou volit Karla Schwarzenberga, také pevně doufám, že za to nebudou nějak postiženi. Ty nominace na ombudsmana. My jsme je zaznamenali, bude o tom jednat náš poslanecký klub. Zdá se, že to zatím to nevypadá, že by kdokoliv z těch kandidátů měl naši podporu. Takže nebudete pro ně hlasovat. Jasné, že Stanislav Křeček... Bude o tom jednat poslanecký klub, zatím to nevypadá, že někdo z kandidátů... Jasné, že Stanislav Křeček, to máte tedy jisté, protože Renátu Veseckou a její nominaci kritizujete. My podpoříme kolegu Křečka ve volbě zástupce ombudsmana. Jenom ještě k té přímé volbě prezidenta republiky budou rozhodovat občané. A to, co si myslím, je důležité, aby nepodlehli oné manipulaci, která je teď velmi silná v posledních dnech, namluvit jim, že mohou vybírat jenom ze dvou kandidátů. Je tady 9 kandidátů, kteří se uchází o důvěru v přímé volbě prezidenta republiky. Nevím, a jenom lidé v České televizi, lidé v pátek a v sobotu budou mít právo rozhodnout o tom, kteří dva postoupí do druhého kola. Nevím, ale proč říkáte v České televizi, kdy Česká televize dělá ve čtvrtek super debatu všech 9 kandidátů o 20 hodin na jedničce i na 24 a představuje v třech prezidentských debatách 9 kandidátů. Česká televize je úzkostlivě objektivní, co se týče prezidentské kandidatury. Je skoro stejně objektivní jako vaše strana, pane předsedo. Tam má své srdce také každý z těch 9 kandidátů. Já si myslím, že České televizi se nedá v této souvislosti podle mého názoru nic vytknout, ale já myslím, že je strašně důležité, aby lidé se podívali na všech 9 hlasovacích lístků, které už dostali domů a rozhodli se podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a nenechali se manipulovat, ať už výzkumy veřejného mínění, nebo třeba i účelovými televizními pořady. Prvními hosty otázek byli ministr financí, první místopředseda TOP 09 Miroslav Kalousek, předseda ČSSD Bohuslav Sobotka. Děkuji za tuto diskuzi a těším se příště. Naschledanou. Hezkou neděli. Naschledanou. Přepněte si na zpravodajskou 24, kde v diskuzi pokračujeme za pár okamžiků po stručných zprávách, a to například s policejním prezidentem Martinem Červíčkem, šéfem žalobců Pavlem Zemanem a předsedkyní Nejvyššího soudu České republiky Ivou Brožovou. Pokračujeme po stručných zprávách, vrátíme se k prezidentské amnestii. Přepněte si na 24.